Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, no prostě všechny, co mají svět čar a kouzel, rádi alespoň tak jako já. Vítám vás u dalšího videa, po poměrně dlouhé době, co jsme tady nic nového tak nějak neměli. Tady máme kvíz, ve kterém se podíváme na to, jestli poznám postavy z Harryho Pottera podle emote. Něco podobného jsem tady kdysi dávno natáčel a tohle by mohla být docela zábava, protože pamatuju si ten první kvíz od Hero Now a bylo to celkem zábavné, většinu jsem tuším zvládl. Tentokrát jsme na kanále, který se jmenuje Super Quiz, od něj už jsme dělali nějaké video, myslím, že jsme hádali postavy podle siluety a dnes to teda budou emote ikony. Nebudem to nějak protahovat a jdeme do toho, samozřejmě měla by tady být nějaká, jak to říct, nějaký časový limit, který vidíte vlevo v sloupci a na něj prostě musíme reagovat, protože teď to je samozřejmě snadné, řeknu to klidně až na konci, že tohle to je Harry Potter, to je jako, tohle bylo také hodně rozehřívací. Ano, samozřejmě, nečekaně máme první správnou odpověď v tomto kvízu. Tak tohle bude asi Hermiona. Hodiny určitě značí přesýpačcí hodiny v obraceči času, v kočku se proměnila ve dvojice, knížky, no to ani není třeba rozvádět. Říkám, tady asi nečekám, že by tu mělo být něco úplně záhadného, ale něco mě určitě dostat může. Tohle by třeba teoreticky mohl být i tesák, ale já předpokládám, že tady v tomto případě je myšlen Sirius Black jako tichošlápek, takže doufám, že mám třetí bod v tomhle videu, ano, je to tak, zatím se držím 100% bilance, doufám, že to takhle bude pokračovat. OK, tak tohle dost pravděpodobně bude asi Aragog, nedokážu si úplně představit, nebo že to byl Ron, jako buď je to Aragog nebo Ron, já řeknu Aragog, jako mě tam Ron úplně do toho nesedí. Proč tam měl teda dva kusy masa pro boha, jakože chápu, že baštil ty křídelka, ty stehínka kuřecí, ale tak to, ale tohle je originální, tohle se mi líbí, tohle je určitě Lord Voldemort. Tady jsem si jistý, že tohle je Voldy. Že jo. OK. A u toho Rona jsem to úplně nepochopil, jako jasně strach z pavouků, ale jako to mi vážně nepřišlo úplně takhle. Tak tady jsem si jistý, tohle je určitě Peter Pettigrew, tohle je jednoznačně naznačena jeho přeměna v Krysu. Kdyby to bylo něco jiného, tak bych byl velmi překvapen. Weasleyova dvojčata, no tak tohle je zase snadné. Občas, ale tady může být něco, co nás potrápí. Viděli jsme to u toho Ronalda, tak jsem zvědavý, jestli přijde ještě Ronalda Weasley, samozřejmě. A když je teďka to mistrovství ve fotbale, tak abychom se správně pochopili. Freda George, samozřejmě. No moment. Jako tohle by mohla být jako Lenka Láskorádová, jakože... Nevím, ale nic jenom mě nenapadlo teda. Jo, dobrý. Luna Lovegood, no, jako tady je to hodně z té angličtiny samozřejmě, ale nebyl jsem si teda upřímně úplně jistý. Jo, to je Snape, mě zmátlo to paroží u toho tvora a tohle má být asi jako laň, ale zřejmě nebyl emotikon na skladě, protože k Jamesi Potterovi mi to absolutně nesedělo. Tak tohle je asi Dobby, ne? To je jako elf a jo, takhle, tak to je boží. Tak tohle je super. To je určitě House Elf Dobby, nebo jako domácí skřítek to mohl být obecně, ale jelikož tam byly ponožky, tak si myslím, že to bylo naprosto jasné a jednoznačné, o koho šlo. No, tak tohle to bude asi Ropucha Umbridgeová. Ne? Kočky měla na těch obrázcích růžová barva, je to tak. Dolores. Velice to příjemná postavička. Tyjo, tak tohle asi bude jako Draco Malfoy, bych předpokládal z Miozel, oni byli bohatá rodina. Blondiák, to bude Draco. Jako první moment mě napadl Salazar z Miozel podle hada, ale mířil jsem nakonec do správného terče. Jo, tak to je profesorka McGonagallová. Chvilinku mi to taky zabralo, ale tady to bylo více než jasné po pár vteřinách. Takže tohle je Minerva určitě. Je tomu tak, Minerva McGonagallová. Počkej, nůž, hvězda. Tak tohle to mi absolutně nedošlo. Dobře, zelený, okay, ten nůž chápu, ale tu hvězdičku jsem nějak nepochopil. Nevadí.
Jo, tak tohle, že by byla Batilda Backshotová. Nebo je to můj strašný overthink? Schválně. OK, tak to byl můj strašný overthink. Já jsem si to úplně spojil s tím, když byla proměněná, že k ní měl jít pro ten meč. Jakože, že tohle nebylo jako had, ale mě to nevím, proč jsem to takhle domíchal. Vůbec mě nenapadlo, nebylo, že to je jako žabák babička, že zabil mečem bazilička. To mi vůbec nedošlo. Hezky, hezky, tyjo. Tak to jsem se teda hodně netrefil. Tak pojďme dál. Že by to byl pan Weasley? Jako telefon, no zkusím pan Weasley, ale nic jiného mě teda nenapadlo. Jedině pak někdo z Mudlovského světa, jo, Arthur, dobrý. Jako někdy, přitom si myslím, že tohle bylo jako reálně těžší než ten Neville, tyjo. Citron je vtipná, jako poznámka si myslím, že to je Cornelius popletal, že by to měla být buřinka tím pádem. Jakoby, že měl tu citronovou buřinku. Třeba budu překvapený a je to myšleno jinak. OK, dobře. Mě to doš... Jako vlastně on neměl asi brýle, že ho popletal ani v knížce. Tak to byla asi citronová zmrzlina tím pádem, dobře. Tak jsem mířil vedle. Tak tohle je asi Remus Lupin, tady snad nemohu chybovat. Tohle už by bylo fakt špatné. Těch chyb mám daleko víc, než jsem si myslel, že budu mít. Normálně to mě zajímá, jak jste dopadli vy. Samozřejmě, jako, když já tenhle kvíz splním, tak vždycky vám ho dávám dolů do popisku, takže doufám, že jste si ho zkoušeli. No tak tohle musí být Hagrid, tady nemohu udělat chybu, to bych byl velice překvapený, kdyby tohle nebyl Rubeus. No a tady máme ještě poslední věc, tak to bude Flair de la Courová, šaty, Francouzsko, Francie. Ne, snad správně. No ale teda jako upřímně jsem měl, jo už je konec, dobře, závěr kvízu. Upřímně jsem měl teda s tímhle daleko větší problém, než jsem čekal, že budu mít. Já jsem si myslel, že tohle bude úplně v pohodě a já přitom nasekal tolik chyb a úplně hloupých. Zase jako někdy jsem to prostě moc přemýšlel a úplně blbě, ale u některých postav si docela i jako stojím za tím, že vás mohlo napadnout něco jiného. Byť teda v tom detailu, když to potom si nad tím člověk víc zamyslel, tak tam ta druhá varianta byla logičtější, ale dobře, nejsem na sebe naštvaný, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. Můžete mi ale napsat samozřejmě, jak to vidíte vy, jak se vám dařilo v tomhletom kvízu a také, co si myslíte o podobných kvízech, jestli to mám třeba fakt zařazovat častěji na tento kanál, nebo jestli to takový jenom taková ta výplň, kdy prostě fakt chci vydat nějaké video, ale není to právě nějaký ten klasický content v podobě Potterovy hodinky a tak. Jestli třeba byste jednou za měsíc, dvakrát za měsíc takové video chtěli. Samozřejmě ten fond není úplně nekonečný, ale můžeme zkoušet třeba i kvízy na stránce Wizarding World nebo nějaké textové kvízy, takže k tomu se klidně můžete vyjádřit dole v komentářích. Já už se teď s vámi budu loučit, doufám, že jste si dnešní kvíz užili, že se vám třeba dařilo trochu lépe než mě a budu rád, když se uvidíme u nějakého příštího videa.